Jednou z ofenzivních posil Pirátů pro nadcházející ročník typ Sport Extraligy je také další rodilý Jihočech. Tím je Luboš Rob, který poprvé v kariéře bude nastupovat jinde než v Českých Budějovicích. Luboši, vítám tě tady u nás v Kuntově a u nás ve studiu. Díky, ahoj. Proč jsi se rozhodl opustit poprvé v kariéře České Budějovice? Tak jelikož v Budějovicích se hraje první liga, v dospělém hokeji už jsem tam čtvrtou, pátou sezonu a už jsem sám cítil, že je čas na změnu a chtěl jsem si určitě vyzkoušet vyšší soutěž nebo extraligu a prostě jak celý život jsem žil tam a chtěl jsem prostě vyzkoušet nějakou změnu, jak po osobní stránce, tak hlavně po té hokejové a pohlížel jsem se po novým angažmá, jak bohužel nevyšlo postup do extraligy nám už vlastně třetí rok, tak jsem chtěl vyzkoušet něco jiného. No. Bylo hodně nabídek, ať už z nejvyšší soutěže, nebo třeba i ze zahraničí? Tak pak jsme to, když jsem řekl agentovi, že bych chtěl změnit prostředí moto, tak jsme to řešili a nějaké nabídky byly a to. Ale Chomutov se pak ozval a jednal rychle a rozhodl jsem se, že budu tady. Že to je prostě extraliga a ty šance bych chtěl využít. Co nakonec rozhodlo ve prospěch Pirátů? Protože předpokládám, že když se objeví nějaká nabídka, tak ty jako hráč zvažuješ pro a proti. Tak co rozhodlo ve prospěch Pirátů? Tak rozhodlo, že furt jsem nevěděl, co a jak. Vlastně ty týmy furt se rozhodovaly a to. A prostě Chomutov přišel a řekl s nějakou představou, kterou by ode mě čekal a mě to zaujalo. A vlastně během pár dní se to prostě semlelo a jsem rád, že jsem tady. Jak se těšíš na extraligu, protože ty už jeden extraligový start máš, tak jak se těšíš, že přidáš další a na tu nejvyšší soutěž? Tak těším se moc a jsem zdravý, jaký to bude rozdíl, ale už vlastně dvakrát jsme v Budějovicích hráli baráž a myslím si, že ty zápasy jsou třeba srovnatelné s extraligou nebo toho. Tak určitě to bude rozdíl a jsem na to sám zdravý. Myslíš, že teda baráž je, nechci říct dostatečné, ale nějakým způsobem vodítko tomu, jak by zápasy v nejvyšší soutěži mohly vypadat? Přece jenom je to hodně specifická soutěž. Tak určitě, ale tam jde o to, že třeba i některé prvoligové zápasy jsou taky kvalitní nebo to, ale není jich moc, je jich pár do sezóny, pak playoff a to playoff jak je rychlý, ale ta baráž hlavně si myslím, že hodně to náročné na psychiku, hlavně pro ty extraligové mužstva. A vlastně letos jsme to zažili, že vlastně s prvoligovým mužstvem jsme ztratili všechny zápasy a na úkor nás vlastně postoupila i hlava. S těmi extraligovými jsme drželi si myslím celkem krok a bojovali jsme do poslední chvíle, ale určitě jako je to hlavně na psychickou zátěž než na tu herní. Ty jsi díky první lize a baráži poznal i jaké je to hrát proti Pirátům. Sice to byla jenom vlastně jedna sezona, ale jak jsi tehdy vnímal Chomutov jako soupeře? Tak já si pamatuju, jako pár bodů jsme s ním uhráli, ale vždycky, když jsme sem přijeli, tak tady byla taková ta znělka po tom gólu a asi jednou jsme dostali 7 gólů a to bylo hrozný a pak si pamatuju, když jsme přijeli do Budějovic, tak jsme si ještě pustili v šatně a pak jsme se tomu jako smáli jako blbě prostě, že to bylo hrozný kolotoč, ale ty zápasy byly kvalitní a pamatuju si, že zrovna v tu sezonu ten Chomutov dominoval a i se mi favorizoval do té baráže a postoupili, takže určitě výborný soupeř v té první lize to bylo. Jak se těšíš na spolupráci s trenérem Růžičkou, protože se říká, že ne každý to úplně zkousne. Tak než jsem sem šel, tak jsem si zjišťoval nějaké informace, jak to tady chodí a od kluků, co vlastně od Štěpána Hřebejka nebo Lukáše Květoně, který tady hráli a samozřejmě říkali, že to určitě nebude nic jednoduchého, ale já si myslím, že tady ta zkušenost mě může posunout jenom dál a určitě to bude zajímavá zkušenost a jsem zdravý, no, jak to bude. A je to třeba lákadlo i díky tomu, že dá se říct, nejenom díky panu Růžičkovi, ale hodně vyrostli Honza Ruta, David Kemp, kteří mají dneska smlouvy s kluby z NHL. Jo, tak určitě je to zajímavý, že vlastně Ondra Kaše taky vlastně z Chomutova, že se nebo vybavovali smlouvy do NHL a Ondra Kaše tam dokonce hraje, ale jako tak daleko zase nekoukám a
určitě chci být jako platným hráčem nejdřív v té extralize a uvidíme, jak to bude dál. Ty už si to trošičku zmínil, že jsi chtěl udělat změnu jak sportovní, tak osobní. Dá se říct, že se svým způsobem trošku ještě víc osamostatníš. Jak se na tenhle krok těšíš, nebo jak to vnímáš? Jak to budeš v fuzovkách zvládat teď sám relativně daleko od rodiny? Tak vnímám. Já už vlastně od 19. jsem v Budějcích bydlel sám, ale samozřejmě ten kontakt, tam spoustu lidí znám a prostě bylo to takový už taky, bych se dal říct, stereotyp a bude to určitě zajímavý, jak to vlastně tady severní Čechy jsou úplně jiný než ty jižní, ale tak uvidím určitě. Já si myslím, že jakoby, že jsem normální, v pohodě, že tady zapadnu nebo to a uvidím, jak se srostu s městem a s fanouškama a tak. Už ti to třeba i trošku pomoct v tom, že přece jenom na tebe nebude takový tlak z toho pohledu, že tvůj dědeček Jaroslav Pouzar přece jenom v Budějovicích je velkou legendou, že tady ten tlak nebude? Jako spíš než s dědou mě spojovali vždycky s tátou nebo to. A ten můj hrál celý život. Jako, s tím dědou to třeba i tolik lidí neví, jako, že to je můj, protože to je od mamky a jmenuje se Pouzar. Ale spíš s tátou. Samozřejmě jsem tam cítil tlak a to a někdy jsem to měl plný zuby jakoby po psychické stránce a bylo to tam těžký někdy na hlavu a taky jsem zdravý, jak jako by tady na to budou reagovat, protože pro hodně lidí prostě novej hráč a žádný spojitosti s tady tím klubem nemám, což v Budějcích tam vlastně tátu nebo dědu znají všichni a pak i mě. A samozřejmě, když se dařilo, tak to bylo super a to, ale pak třeba, když se byly období, kdy se nedařilo, tak mě to hodně pak svazovalo, ale pak hlavně ze začátku, když jsem tam začínal, ale s tím jsem musel prostě počítat a myslím si, že i do nějaký míry jsem to zvládnul, ale já, jak jsem cítil prostě osobně, tak ani vnitřně jsem cítil, že už prostě to není ono a že ta změna prostě musí být. Z toho, co říkáš, mi tak nějak vyplývá, že opravdu by ti mohlo pomoct, že tenhle typ tlaku na tebe teď tady v Chomutově nebude. Tak právě, no. Hlavně v Budějcích ten hokej je strašně populární a tam se to strašně řeší a kolikrát už se z toho jakoby ne znechucený, ale jako samozřejmě je to strašně fajn, když lidi třeba ve městě ty hráče poznávají a to, ale kolikrát jsem se chtěl někdy zavřít a aby na ten zimák už nikdo nepřišel, nebo tam furt chodil plnej zimák a jako, jak říkám, když se daří, tak je to strašně příjemné, tak prostě ty lidi fandí super to, ale když se nedaří, tak pak tam vznikají takový teorie a jako je to a vyhnout se tomu nedá hlavně v těch Budějcích, takže jsem rád, že tu změnu udělám a že v tom Chomutově přece jenom si myslím, že ta nálada třeba bude uvolněnější a v tomhletom smyslu, protože tam v Budějcích je tam jakoby ten tlak na ty výsledky, že každý rok se chce postoupit a tady samozřejmě taky, ale není to jak tam. No. Jaké jsou první dojmy? Trénuješ už v Chomutově nějaký ten den, tak jak se tady zatím cítíš? Jo, tak cítím se normálně, ale tak trénuje nás pár kluků jenom a bydlím tady na hotelu vedle arény, takže ani to město jsem nějak neprozkoumal. Většinou času odpočívám a přes víkend jezdím domů. Tak je to menší město než Budějce, ale já jsem se nepřišel se koukat do města, nebo to já jsem přišel na hokej a když se bude dařit na ledě, tak si myslím, že i v tom osobním životě to tady bude dobrý. Chystáš se najít si nějaké bydlení? Přece jenom hotel asi není úplně to, po čem hráč během sezóny touží. No, není to tak, ten měsíc a půl se to vydržet dá, ale jak tam si člověk nemůže ani uvařit, nic tam není lednička, takže určitě až nastoupím na let, tak už chci se najít ten byt a něco už rozměrného mám a tak snad to vyjde do toho ledu začátek. Je pro tebe i výhodou, že přece jenom poznáváš nové spoluhráče tak nějak na etapy, že teď se seznámíš, řekněme, s těmi mladšími a potom v červenci, jakmile začne společná příprava, poznáš zbytek, že to není úplně takový skok a v uvozovkách šok. A tak je možná na jednu stranu to pravda je, ale tak
těma klukama, co teď trénuju, tak jsem se zvětšinou jakoby podle vidění aspoň znal, že jsme třeba nastupovali proti sobě v juniorech a to. A tak až se sejdeme všichni, tak já myslím, že to bude úplně v pohodě a že se v klidu jakoby pobavíme a seznámíme. Petr Švehla, kondiční trenér, dá se říct svým způsobem trošku specifické tréninky. Je to pro tebe hodně nové trénovat pod ním? Abych pravdu řekl, tak je to hodně nový vlastně. Dopasovat, co jsem zažil všechny přípravy, tak byly úplně v něčem jiný. Prostě jsme třeba běhali a to. A minulý rok jsme třeba tolik neběhali a chodili jsme do posilovny, ale tady se dělá hodně třeba s těžšíma váhama, což si myslím, že osobně i sám poznávám, že třeba tu sílu nebo ty techniku už zvládám líp, než jsem třeba, když jsem přišel sem. A jsem sám zvědavý, jak to jako převede se na ten let. A určitě myslím si, že to bude jenom plus, tak když vidím třeba Davida Kempfa, že ten strašně jakoby fyzicky zesílil a určitě to pak na tom ledě je znát a člověk si víc věří na tom ledě. Ona, ta fyzická kondice se trošku skloňovala i během extraligové playoff, kdy vlastně Mančov to odehrál hodně a furt ty síly tak nějak nedocházely. I tohle pro tebe vodítko, že opravdu to Petr Švehla dělá dobře? No tak ale nejdřív to moc nevypadalo, že ty první dva zápasy tady, když jsem na to koukal, nebylo nic moc, ale musím říct, že hlavně v té sérii s Třincem mě strašně chomutov překvapil a tam, abych pravdu řekl, tak když do té série, tak jsem nepředpokládal, že by je mohli vyřadit a zvládli to perfektně 4-2 na zápasy, což si myslím, že je hodně slušný. Petr Švehla, bývalý zápasník, v rozhovorech během té loňské sezóny v playoff zmiňoval, že hráči vyzývají jeho nebo on je, už došlo k nějaké výzvě na zápasnickou žíněnku nebo ne? Jo, tak já osobně určitě ani se na to nechystám, protože já jako moc takovej ten typ, který by se pral, moc nejsem nebo to a určitě bych měl před ním strašný respekt, no, ale párkrát už tam s někým hodil. Jak se na to koukalo, když jsi říkal, že se nejseš úplně ten zápasnický reprezentativ? No, jako koukal jsem na to, když ho třikrát tam přehodil přes hlavu. Myslím, že to byl Laukyš nebo kdo, tak jsem docela na to koukal a s tou místem jsme říkal, tak půjdeme asi radši dál, že tady to úplně naše parketa nebude zápasnický chvaty. A co tedy, když na to volně navážu, co tady bude tvoje parketa na ledě, co od tebe můžou fanoušci očekávat, kdyby si se měl ty sám trošku představit? Tak představit, tak pak já myslím, že ten obrázek si udělají pak ty lidi sami, ale jelikož jsem center, tak určitě abych tu hru jakoby do toho dával myšlenku a to. A jsem spíš jakoby hráč do kombinace, než třeba nějaký extra střelec nebo takhle, ale ničeho se nebojím nebo to. Myslím si, že zvládnu na ledě, zastanu každou roli, ale určitě moje doména je nějaký to hokejový myšlení a takhle. Tak já vám moc děkuji za přemý povídání a přeju se dařit jenom na Spontově. Díky.